Ahoj všichni, co sledujete další vydané video, již na YouTube kanálu Lokozal 6, dnes na Lokozal 6 a budeme pokračovat ptát party, tedy jestli již jedle lokace na Pirátské ostrově váží jasně, budeme dělat 8 turnů váží jasně a začneme asi teďka váží, na co jako na co já mám tady čekat, prostě jako váží budeme pokračovat, hejme 30. teprve, již teprve váží jasně, hejme 35. tun a začneme váží jasně, jdeme na to. Dobře, váží, mimochodem jasně, hraju já, výborně, tak jo, váží, jaké číslo tam padne? Vážíš, když mám šutek, ty jsou tím, vezmu tady kostku, normální, když mám padne číslo, když mi na něj padne pětka. Já nechci, já se zadrhnul, dobře, jdu, když si jdu dál, jasně, zase jsem zabavil, nebo nevím, získal takže komunky. A teďka váží, jasně, hraju Joši, ten víte, váží, má pouze, má takže vyzky a takže komunky. On má tak málo kounek, váží Joši, já jsem teda nedivím. A zase se na, a taky i on se zase na bodech, kolik ty získáte, že komu váží. A teď hraje Dragons. Dragons váží mi. Dragons je pana dvojka a Owen zase se otazníku, kde vyletí zpátky, kde dělen váží mi, kde on váže si dělen, již dělen, vyletí zpátky a stál váží, jasně. No jasně, chudák Dragons váží, jasně. Že se, již Dragons si dal takovou smůlu váží, jasně. A už jsem to stal poluje váž, jasně, jsem to stal celkově poluje váž, jasně, nestalo jsem to celkově pokuje, ale poluje jsem to stal váž, jasně, váží, a teďka je na řadě Hemogu váž, jasně, Hemoguovi pána desítka, Hemogu získává pátou jedničku váž, jasně. Dobře váž, jasně, Hemogu získá pátou jedničku, jasně. Jasně, Hemogu získá pátou hvězdičku, a jasně. Hemogu má 5 hvězdiček a vede. A pozor, váží Hemogu se dotýšlo toto celkově vede Hemogu. Já toho Hemogu a víte, že musí nějak přehlídat, váží. Nechci, aby vedl on, chci, aby se vedle já, váž, jasně. Tedy je jedno, víte, že je to totiž společenská hra a je víte, že jedno, jak to je jedno, jak to ve společenství jak je. Jestli víte, že jeden nikdo vyhrá jeden a druhý víte, že někdy váží vyhraju já, někdy zase vyhraje hráč, oni takže to není jako jasně váží, ano. Dobře, Hemogu se zase na bodu, mohli získat žikonky a u jejich mi nedíváš, jasně. Všichni jsou pohromadě váží, je čtyři hráči mi nedíváš, jasně. Dobře váží. A jaký minigame se vybere? No, jaký minigame to bude váží mý? Bude to tento minigame váží, jasně. Tak dobře, již hrajeme tento minigame váží, ano, jasně. To je baseball. Baseball známe, tak jdeme ho hrát, jasně. Tomu baseballu váží, nevěřím ani žádný informace, ani jednou informace, jdeme ho hrát, jasně. Tak jo, váží, jdeme na to. Váží, jasně. Když jde to, že si je celkem 20 baseball míčů, váží, jasně. Tak ať to dobře opadne, váží, jasně, ať to dobře opadne. Ne, že to, ať to špatně dopadá, to nechci, aby to špatně dopadlo, chci, aby to dobře dopadlo. Aby jsem já vyhrál, váží, tento, aby se tento minigame hlavně vyhrál já. Váží. Dobře, váží. Ještě dřiníčky. Dobře, váží. Tak. Prosím, že jsem si ten opadl, ale já mám víc golů než všichni ostatní výboje. Takže tento minigame si vítá, že vyhrál já. Dobře, váží. Jasně, váží. Již získává 10 váží. Dobře. A váží. Váží. Jasně váží. Již já jim jete žizálý 6. tun váží. Ano, jasně. Dobře. Já nyní, jak vítá, hraju já. Šuty jsou mi stále, šuty jsou stále, šuty jsou stále, šuty mi jsou stále k ničemu. Nemusím jít klasickou kostku, když na ní padne 6 váží. Jasně, já si něco půjdu koupit do obchodu. A teď víte, váží. Jasně, dvolí bonbon. Jo, počkat, ty tam mluvím, to jsou šuty, váží. Já si však koupit ten dvolí bonbon, no to jasně, váží. A když říkám, nějaký další bonbon, váží, šutý, tak je jasně, že tady jenom musím zbavit. A zbaví se právě, a právě se já, váží, zbavím toho šutu, váží, jasně. No ale bohužel, tento kázec se však zase na červeném poli, kde se držel kouky naopak ztratil. Teďka hraje Yoshi váží. Yoshi mu padla osmička. Yoshi jde dál. Ne, nic ne, jestli jsem za nechom, no asi stejně to nemá kouky, ale když se zase na malém poli, když říká ty kouky. Teďka hraje Diamond.
Tady on se vypadla osmička, vážím. Jasně, a zápojit, až si vydá to někoho, jasně. Jde dál, a ten se však jde po, a ten se jde pomoct na Delfínovi, váž, jasně. Jasně, a jí daj pomoct. Ten se jde pomoct na Delfínovi. A Delfín, váž, jasně, a když víte, a jí, jak víte, a jí, Delmoc se veze na Delfínovi. A Delfín, již vysadě, Delmoc se již tady na tomto místě, no dobře, až jasně. Dobře, až jasně. Delmoc se zase na boje pole, kde získáte žekonky. A teď Hemebu, váž, jasně. Hemuboje padla desítka. Ten se však nešel pomoct, ale pokud není ten dál, ten se dál, ani si nešel koupit do obchodu. Když se zase na bodem pole, a když se zase na bodem pole, kde získáte žekonky. Tak vážně měním a pozor, jedna potíží až mým měním a pozor, já jsem sám vážený. Tak jaký měním si vyber? A jestli to vynejdej váží, který váží musím zvanout já, pouze když jít a žeru sám. Jestli to vynejdej váží, je na potíží až mým měním, kde hraju sám, váží, že zvládnu. Váží, vlastně tento měním. O tomto měním se, jestli to tak nemá, tak ten měním váží, jestli to měním nula. Pozor váží. Tak už jak jestli se mi to povede váží, tak aspoň poznáte toto mého, kde je konec váží, jasně. Kde jako se končí, bo váží, aspoň to fakt uvidíte, jak to vypadá, když tento mě kdybych já jestli potý hráč váží, jasně. Jenom víte a žijí, nebo víte a žijí, jenom jestli se mi to povede. Jestli to mě pořádně nikdo nevěste žílet. Jestli víte a žijí, hůlu víte a žijí, stíle všechny výtahy váží. Krásně, až abych já jenom nebyl zasažen, když jste žálavě, no už zrovna mě někdo zasáhl, nějaký kliční zasáhl. No dobře, vyskočil se, já vystoupím a zase se dostal zásah, váží. No váží, minigy nejsi zásnaný a už vůbec když tento minigy hraje samotný hráč, váží. Jasně, no a zase jsem byl zasažen, váží. Jejich držel mi, hele, počkej, hele, váží. No, málem se to nestihl, ale však jsem to, ale nakonec jsem to dokázal, váží, jasně. No dobře, když jsem bez problémů, váží, jasně. Došel do cíle, nebo ty si to nějaké malé pouště, se to nějaké problémy byly, ale ví, jak všem pořád výborně. Takže ten minigy váš, jak víte, se již vyhrál já váží a všichni ostatní ten minigy pohráli. No výborně váží, jasně. A jdeme a ještě hráme dál váž, jasně. Dobře váží. Již víte váží a já. Dobře váží. Dolový bonbon, já přemýšlím. A já ten bonbon moc stejně použiju. No, ale co by to nevyšlo? Tohle takhle daleko jsou, ale víte, já žijím, používám dvojí bombou a všechny hráči váží jsou daleko. Tak to nevím, jak to dopadne, hezčí, že víte, já žijím, tam je jedna kostka. To se zjel, jaká číslo mi tam na těch dvou kostkách padnout. Takže na první mi padla jednička, což je málo, a na té druhé mi padla sedmička. No a pětka, tam nikdo není. Ne, nechci na Delfína. No a vážně, že ten dvojí bombou jste nevyužil, jenom jsem, a nikoho se nechytl. Jenom se přiznal na otázníku, kde tady ten vážný. Jasně. Mě. Opa, políček vyhodí váž, jasně. Vyhodil mi ještě tady váž, jasně. No a knotě se už taky, v té hnotě jako té automáky poli se už taky jako výtaží, tomu se už taky těžko dostat, když mě víte, když se váží, když se za tím žitým polem označeno to váží, jasně. Možná bych to jako napravil, když se výtaží, jasně, nebyl už nebyl bonbon. A váží, i přesto bude do minigy. Jenomže vážím, já aby víte váží, jenom víte, abych já vážil, jenom když chytil Dragonce, tak on Dragonce chytí zase on. Váží, jinak i Dragonce již padla jednička a sedmička, tomu dále nové osmu. Ale však pozor mě Dragonce, jak víte, chytil a bude do minigy váží, jasně. A protože ten Blue Minigy váží, protože Dragonce by hned a já a zapytám však hraje nějaký člověk, tak víte váží, hlavní menu váží, jestli jako víte váží, on přijde přece minigy mu, však víte váží, a nebo když váží asi škůzo, ovláče váží toho člověka, jasně. A jak váží, já hraju sám, takže jasně můžu, víte váží, vám víte váží, váží asi mu a můžu o tom domingu váží, jasně ještě jako všem hoří, že se ty váží, je o tom domingu váží, že si živíte, že se ty váží. Jo, však víte váží, když se tento minigy a když víte váží, víte až jasně, se vidíte až jasně, ten víte ten kůzo hráče, plního hráče váš, jasně. Když se byl tento minigy váš, jasně. A pozor, kdyby dal moci těch hráče, to hodí zařízení, tak by se to dostat game proto dělal automaticky. To je skonec, je to něco samého, jako už se to váže stalo, když důle bude jako jasný, že ještě to slába, to jinak, když nějaké lokace váš, jasně, hráč, hodí zařízení, jako pojď tomu potihráč,
zase již Napoli označuje Napoli na challenge minigame, jako Napoli challenge minigame máš jasně, když se tom hráč okolí zařadí dva challenge minigame, a protože ten hráč okolí zařadí ale pouze sám, tak se tam, vy tak jste viděli, že se tam stát game controller auto potom zala automaticky. Tady se stát game ale automaticky nepotozuje, protože víte a žijíte tam tomu jeho hrašově a tam se víte a žijí a jo váží, jak si tento minigame, že tento domů však neznáme, a již já o tomto domů minigame si ty záží. Když je to někde zevetně váží, budete víte, že něco hledala, že si musíte víte až každá má zokolené, že veškeré jaké bytosti váží od toho mája váží, jasně, jako je kropa, šajgajku, gomba, nebo prostě veškeré žídáší takový ty, co znáte, jako veškeré postavičky váží, aby se jenázi v této tmavé místnosti. Však se víte, pohybujete ovlací křížkem, ovláč máte, musí, když máte takhle. A uvidíte až takhle, až budete vítat, že sně, takhle budete si dívat baterko, a že sně, kolíte až jako vašem váží, že budete si dívat, když vaší baterko váží. Ale tento mě musím mít to měnit důl, mě když si hrát, protože se tento mě jde moc. Tak vítáží, jasně, může mi klidně nějakou věžičku u sebe. Ale co když ne, ale co když mi může fakt dát sebe věžičku, tak já musím požádat zaplatit tento mě, tento důl mě vyhrát já. Výborně, já už mám jednoho. Teď ještě musím mít dvě. Tak Devon snáze nějakého drakecího ducha, a co já vážím? Taky se nás ducha, pozor, duchy váží nezbíjáte pouze veškeré bytosti. Veškeré bytosti váží. Já už mám zrovna jednu, a daj moc žádnu. Tak se zjaví, já jsem taky z toho taky docela, jak jsem tady si taky, já jsem vážasný, tak víte, taky trochu nervózní. Tak jde moc nalézt nějakou soku, nebo cosi. A tady ve váze, výborně, tučňáka, to tak, to je bytost váží, to jsem taky nalézt, to se již nalézt, já váží. Já vás nenazal ani jedno, ale teď už dávám, jak víte, když jste mohli mě narazat, co já váží. Já se taky teda za ně ubírá, to je guma a to je taky moje váží. Tak je taky můj bod, to byl taky můj bod. Takže tento dominik se váží, jasně vyhrál já, no výborně váží. Pozor váží, pokud ten důl minigy, nevím, jestli to vždy řekl, ale já to, ale jasně, nevím, jestli to si řekl, ale já to aspoň ještě teďka řeknu. Protože pozor váží, pokud ten důl minigy vyhrál jáč, ty váží, vrchice tím, ty jsi nesně ten druhý bonbon. Tak víte ráží, a však ten hráč jako vyhraje. Víte ráží se mu objevíš, vítáříš, tento též váží, jasně. Kdy vítáří, může vzít o toto potíháče buď 20 kům, nebo 10 kům, 5 kům, nebo ještě jiný též. Když víte, dáš o toho potíháče může vzít 10 kům, 5 kům, nebo 1 kům. Jinak vážíš se, že takový též, kdy bylo 5 kům, 10 kům, nebo 20 kům. A já ještě jsem teď 20 kům, takže Demos přišel o 20 kům. A na ten skon jsem získal já váží, no výborně, tak dávonce jsem tak trochu překazil. Ale však si, no ne ani ne, tolik kon, když si získal zpátky, získal pouze těži kounky, protože se zase na bodem kolik nezíská těži kounky, a šestky. A teďka je hrdoku, na mu bude vypadat pětka, a zase se na zelenou, a když se zase, i on zase na bodem kolik, si získá těži kounky, a jasně. A bude mi nyní váš, jasně. Bude čtyři a tři mi nyní váš, jasně. A už se nějaký, a už se takový minigame vyvíjá váží, jasně. Dobře váží. Zvolil jsem tento minigame. Váží. Ovládání tohoto minigame a cíl tohoto minigame je moc jednoduchý. Stát, protože víte, že stačí, když budete dělat takhle ovládáče váží, jasně. Totiž budete smívat od toho takového psa, což je taky posledníčka z toho Mario, jasně Mario, totiž nejpopulárnější větší hrák, váží jasně. A budete tohoto, a budete z tohoto psa váží, jasně smívat veškeré skvrny, které on na sebe má, váží veškeré skvrny. Budete z něho smívat, váží jasně. Dobře, váží. Teď tady, nad okem váží, mu to smívá, ještě mu to smívá tady, váží jasně. To na tom zpracují všechny hráči a ten hráč váží bude mít toho čistého psa jako plný, úplně jako plný, tak ten hráč ten minigame váží, když vyhrál váží, jasně. Dobře váží, jasně, to bylo, když jsem to vyhrál, to nejde, já tak si jasně vyhrál, když říkám se tomu a bude vyhrát 38. tun váží, jasně. Dobře váží. Jasně. Teďka váží, jak víte, hrál já, šutuje mi stále k ničemu. Ale já si zvolím tady tu kostku klasickou, už mi na ní padne osmička. Já ne, protože budu na delfína. Ale já zase protože je obchodu. Jestli tam on bude podávat dual bombo, tak ten si koupím, váží, jasně. Tak, když jsem u obchodu, váží se podle ještě bombony. A tady zrovna on vyhráme se, to je dual bombo, tady nějak protože boju. Váží, jasně.
jestli víte, až se poraží, Dragonci mě jako vážně s někoho mě předběhnou, tak já vážím na něho použít nebo jí pomoc, a však s ním příští tomu vážím obyvat již jen dům miniky, tentokrát vážím nebo jí pomoc, ale vážně se však použil já. Jenomže já nevím, jestli nějak už obyvěhne, váží jasně. To nevyváží. A teďka je Yoshi. Yoshi mu padla šestka. No váží. Yoshi se zase již tady na tom toho říct, nebo tolik nezískáte, že komuky váží. Jasně. A teď hraje Drybons. Teďka váží. Drybons se vypadá devítka, váží jasně. Bohužel, tak nepůjdu, ne tak váží, když nepůjdu vážit si snad. Příště mu zase když si jdu minim, protože i ty váží se desne za Delfínovi váží, jasně. Jestliže ho naštalo, že ten, že minulý ten důlbilý nevyhrál, že jsem ten důlbilý vyhrál já. A víte, že jestli aby dohrál ještě jistacení čas, tak jestli ty až mu to pomůže, aby se za Delfínovi. No jasně, zase jsem všem poli, kde ztratit, kde konky ztratil. A jestli příští důl, aby ho ještě nenašel, ještě víc nenašel to, že mu padne jedička, a však váží opět jasně a celkově, protože ti nevyletí, a když zvládají moc, nevyletí dělem, váží jasně ještě na, než na začátek, váží jasně, když na začátek, když nastavte tady na lokaci, váží jasně, tady v lokaci, váží, bude minigame, váží, je minigame, je na to, když uděláš minigame, sam je demos a teď se takový minigame vybíjá a vybral se tento minigame. Tak tento minigame se mi tolik nelíbí, už se to jenom stalo, váží. Kdyby váží takový minigame byl, já jsem však špatně skočil přes šběhadlo a však vyhrál hráč, to oni zařízení, a to byl váží, já nevím, jestli kdo to byl, ale prostě se to stalo, váží jasně. Jasně, něco takového aspoň podle toho si pamatuju. Aspoň si já pamatuju, váží jasně, když to se teda stalo, váží jasně. Sam je Drybons, váží jasně, jak může vidět. A jsem vzal, jestli se mi to váží jasně, když poraží. Jestli se byl jenom váží, mi jasně povede. Když vítá, když se vítá, že musí snažit. Takže, Yoshi a Hemu nejsou, už nejsou. Už se pozdě, já už se taky nejsem, váží. A už se to, a zona jsem. Co nás se něco takového čeká? Já váží tento minigame, já si ještě radši nevyhraju, no já tento minigame váží asi vyhrá Diamond, získat a pouze on získá 10 koune, váží a jdeme na další tun, váží ano jasně, dobře váží. A nyní hraje, nyní hraje já váží, výborně. Důvodně, radši to jesko, anebo víte váží asi, že on tuto košku již na ní padne, sedmička váží ano, jasně. Jestli a já, a teďka bude hrát Yoshi, a jestli Yoshi mu padne nejmenší číslo, tak já si však s tím příští turnu můžu zahrát klidně dvou minigy. Protože však ví, jak můžete vidět, když však mám dvou bombou, váží jasně. Jak váží, teďka Yoshi, a ten vítr se tam za netopíra. Bude váží jasně hrát až později, protože teďka nevíš si za netopíra, a však on dělá, a on se však rozhodl, že o nějaký dáčku si nějaké konky sebe, a sebe 10 kouny. Celá 10 kouny ode mě, od Drybonce a ještě od Hemgula. Hemgul taky, již taky přišel 10 kouny, váží jasně. A Yoshi získá od každého 10 kouny a celkově 30 kouny po sebe. Výborně, a teďka Yoshi hraje váží. Yoshi mu padla se, ale Yoshi mu váží padla sebička. A Yoshi se zastaví na modemboli, kde získá 3 kouny. A teď hraje Drybonce váží. Dobře váží, Drybonce vypadá čtyřka váží, no a získá čtvrtou hvězdičku váží, jasně. Dobře váží, a Drybonce získal další hvězdičku, Drybonce získal čtvrtou hvězdičku váží, jasně. Dobře váží. No jasně váží, takže to by byl Drybonce, jasně. Dobře váží. Jasně, Drybonce spletí na pláci, když tady nastá, když to doběhne, když je to poličko a získá to žikonky. A když získá to žikonky, protože zase na vody pole. A teďka hraje Hemugu váží. Hemugu je pána pouze jednička. A zase se tak, a on, i on se zase na vody pole, kde získá to žikonky. A protože všechny hráči váží, v tomto turnu váží zase na vody pole. Se když zase na vody na vody pole, kde získá to žikonky, tak bude čtyři hráči mě váží, jasně. Myslím, hráči, obávám se, že všechny hráče, čtyři hráče mini jsou odemčené. Vlastně ještě nějaký ne, ale víš, že to se byl tento minigame, již jo docela, který jsme moc nebyl, a už jste mohli vidět, že jiný nějaký video se tento minigame hrál, a nikdo ten avšak tento minigame nikdo nevyhrál.
to jsem vzal, jestli tento minigame nikdo vyhraje. Jestli aspoň, a hlavně, jestli tento minigame vyhrál, obzvlášť já váží. To jsem vzal. Není záží, že minigame začal, jak můžete vidět, záží jasně. Dobře záží. Jasně. A budu dávat po zákety a hlavně, abych já jenom nežuchl. Dobře záží, já se budu snažit. A snad tento minigame vyhraju. Je, ta jaketa. Aby mě ona nechytla, váží, jasně. Abych už já pak nebyl váží. Dobře váží. Já si to váží, jestli jdu dál. Teď víte, váží, zůstal jsem pouze já? No jej, váží. Musí váž dávat nějaký pozor, váží, jasně. No váží, tady však ale konec je. A konec váží je, jak víte, již zde, již tady váží, jasně. No výborně. Tento minigame jsem vyhrál já, váží, no? Dobře, váží, dobře. Tento minigame vyhrál by to. Super, váží. A potom já říkám, že kounek váží, ano, jasně. Jasně, váží. A teďka jasně, váží, kdyby měl 30 tun. Jasně, váží. Dobře, váží. Tak hrajeme 40 tun, váží, jasně. Šutu ten je mi stále k ničemu. Ale já váží jasně, počká, já se podívám, kde je Yoshi. Dobře, až jasně. Yoshi je tady, váží. Dobře, až do nic, váží. Já si použiju klasickou kostku, nebudu riskovat dvojí pomoc. Váží, nebudu pokoušet vzít dvojí pomoc. Jinak já jsem již mepala šestka a bohužel, já jsem se asi na červeném poli, kde jsem ztratil tři kouky, váží, jasně. A teď hraje Yoshi za... No tohle, no. Tohle váží, mě ještě scházelo, já jsem netušil, že Yoshi má zlatý kostku, váží. Netušil jsem. No váží, a Yoshi pane, desítka. Pak, trojka. A pak, desítka, váží. Ujde na zepě, že bolí, váží, jasně, Yoshi. A získane další hřišku. A získane čtvrtou hřišku, váží, jasně, Yoshi. Dobře. No, váží, a teď už žádný hráč nemá 4 hvězdičky, nemáte 4 hvězdičky, váží, jasně. Teď už žádný hráč nemáte 4 hvězdičky, váží, jasně. Dobře. Dobře, váží. A již bylo, a již jste viděli, že jo, že teprve získali 4 hvězdičky, váží, jasně. Dobře, váží. A pokračuje v cestě, váží, jasně. A pozor, již vzal duelový bonbon, váží. Jasně, jo, že vzal duelový bonbon. Však se svést na delfínovi. Dobře, váží. Yoshi se jde svést na delfínovi, váží. Ano, jasně. Yoshi se veze na delfínovi. Yoshi se, jak víte, veze na delfínovi. Jasně, váží. Dobře, váží, jasně. A delfín Yoshi ještě seděl tady, váží, jasně. Ještě to ale však Yoshi víte, váží, musí ještě doběhnout. A když se jde opět svést na delfínovi, váží, jasně. No, Yoshi tomu teda to, ten Yoshi tomu teda dává, váží, jak může vidět. Dobře váží. Ale počka. Počka váží. A já se ale jejda váží, tady jsem já váží. Yoshi je to nějak žádný, už zase bude skoro na konci váží. No ale jasně nějak zase dobrá zpráva váží. Příští tu musí určitě jasně váží za něj už si Yoshi. A prostě váží bude. A teď já je Dermot váží. Ten za taky to je kostku váží. No všichni to už dávají váží. No to je teda vidět. Dobře váží, Dermoncovi padnou čísla 8, 10 a 9 a dovolenku dáváte 7, 27 polí uběhne Dermonc, to je teda super váží, jasně, a 10 svést na delfínovi váží, jasně, Dermonc, dobře váží, dobře váží, a jak víte, Dermonc se veze na delfínovi, jasně. No ale jak na to další delfín se už svést nemůže, protože má pouze 4 kounky. A víte, že na to hráč musí asi minimálně 5 kounek, nebo jako já nevážím, u toho funguje, to nic váží. Tak Dermonc váží delfín, že byl reference, když jsem, tak moc jsem. Ani pomoci jí nemůže poblíž do obchodu, no jasně váží. A zase se na červené poli, kde ztratí, kde 3 kounky ztratil váží. A teď bude, a teďka ještě váží, jasně bude rád Hemubu. Hemubuovi padla osmička váží. A jde se sebe, a ještě však je pomoci na delfínovi váží, jasně. Dobře váží. Hembu se již teďka jasně jak vidíte veze na delfínovi. Dobře váží.
delfín vysadil, hrnu půl a váží, jasně, tady jsem já váží. Dobře, jasně. Oh, wow, hrný. Hemubu váží, když tady přeská a příští tur váží, až budu hrát. Tak vezmu, samozřejmě váží, že vezmu dole bombon, obu když si váží, asi sněl, ale tam důl mi není. A teďka pozor, že mi je betl mi není váží, jasně. A hráči přijdou o 10 koun váží, jasně. Takže já, Joži, Daibons a Hemubu přišel o 10 koun. A protože Daibons mě jednu kounku a Hemubu 4, tak víte, váží, když se bude pohoblávat o 25 koun, neváž, jasně. Jinak já a vaše jsme nejvíce jak 10 koun, takže jsme však přišli o 10 koun, neváž, jasně. A bojujete se, iž tonto, iž bet, minus, iž bojujete se, když boju o iž o celkem 25 koun, neváž, když se vybrá tento bet, to mi nedíváš, jasně. No a když se takový bet, to mi nedíváš, jasně, jde hrát. No, výborně váží, jasně. Jo, váž, to jsou karty. Váž, jasně. No jasně, tento battle mini však jdeme hrát, váž, jasně. O kartách víme všechny, když veškeré informace, tak prostě tento battle mini váž, jasně, jdeme hrát. To dobře váží, jasně. A Hemovu se připraví na to, že příští turnu, že další turnu máš budu hrát já. Takže se s ním vzadu důl mini váží. Však jako jasně váží, protože já jasně váží mám, jak víte, že mám již duelový bombováž, jasně. Tak, ať se na to Hemovu již příští turnu připraví, jasně váží. A teď jsou karty váží, jasně. A zbíjeme nás dvakrát další víte váží. Jak už jsem říkal, to pouště, abyste nezdělali kartu z číze, pak zapak karty, že dvojnásobný karty dvojnásobný počte váží, jasně. Pak dvojnásobné karty váží, jasně. Kože se ta čísla jako mezi sobou vynásobí, to dobře váží, jak to dopadlo. No, dobře to dopadlo, váž, jasně. Má víc bodů než všichni ostatní, takže tento by battle mini se váží, jasně, vyhrál já, výborně. Dobře váží. A já, a potom já váží, jak víte, získávám 18 kounek, Joši 7, a Daimon se mu bude nezískal ani jednu kounku, váž, jasně. Takže Hemubu a Daimon nemají ani jednu kounku, váž, jasně. Dobře váží, jasně. Ej, jasně, váží, teďka já, Jura. A pozor, tady se právě tady váží, si již beru golový bonbon a již se mu boje váží, jasně si již zahraju battle mini, již si se mu boje váží, jasně si již zahraju battle mini, váží, jasně. Dobře, a jim můžu vypadnout i vy a můžeme nějak po kosu, mi může padat jim panu něčku a sedí jsem k němu už dorazil, a sedí jsem váží, jasně již k němu dorazil. Teoreticky jedno, jaká náčí se mi tam můžou na těch po kosu padnout. No a však se uhemuje a již jasně váží, se mu bavu battle mini. Pozor, že jestli se mi podaří a vyhrou, tak buď se od Hemubu můžu vzít buď jednu vidičku, nebo dvě vidičky, nebo něj dráží, protože tam jsou ještě vidičky z ikonky, se tam jsou vidičky a řeš ikonky, jenomže Hemubu nemá žádnou, nemá ani jednu ikonku. A však se něco takového může stávat, jasně. Váží, to se tento miniku, po tomto miniku vážíš, víme všechno, či všechny veškeré informace, to už až tento důl mini váží, že jdeme hrát, jasně, váží. Dobře, váží, jasně. Takže tady jsem já váží na takovou přístroj, jak můžete vidět. Dobře váží a tento minigy váží, jasně, že tady začal právě teďka váží, jasně. Víte váží, a padají kuličky do spání kastníku váží, jasně, které tu jsou váží. Váží mi ano, jasně. No váží, teďka jsem já vidíte další. No, až moc se mi další váží, jak můžete vidět, no. Dobře, že mi to ale váží, víte. To je teda vidět. A jedna količka spadla špatnou kastíku. A další taky váží. No váž, dokonce už je to toko zapletit, až jestli již tam to není. No dobře, získal jsem, takže když váží, takže no váží, když jsem já získal víc, když jsem to tomu získal, tak je 44 bodů a já mám víc bodů než Hemubu, takže to není, samozřejmě váží mě hrál já. No, že se mi to povedlo. A teď si musí povést, jestli toto, ale to asi podle mě nevím, jestli bylo, ale to se teprve uvidí. Jestli od Diabonce vezmu aspoň jednu vědičku, nebo dvě. Vezmu, jestli od Hemubu, nebo Diabonce není to Hemubu, asi jsem se spletl váží, jak jsem mluvil. Je to Hemubu váží, jasně. Jestli od Hemubu váží, vezmu buď jednu vědičku, nebo dvě vědičky. Podle toho, co já teď váží, tady na té přiváž, když se teďka váží otočil. A já výborně váží, povedlo se mi to. Od Hemubu váží, jasně, Hemubu přijde o jednu vědičku, a já jednu vědičku, a já již jednu vědičku získám. No, to se mi povedlo, váží, že ano.
a mám pět hvězdiček. A já mám víc hvězdiček než všichni ostatní. Zatímco všichni ostatní hráči hlavní zařízení mají 4 hvězdičky, já mám 5 hvězdiček váží. No, že se mi to povedlo a že si moje učání vyplnilo. Teďka je Yoshi, který ho užil jenom pole a zase se na pole pole, ty získal naše konky. Teď já jde on záží, jasně. A ten vzal netopíláš, jasně. No, ale Dibons, má nějakou smůlu, když to Dibons má trochu smůlu. Protože víte, váží, on je sice jako je na nule, proto si vzal netopíla, ale nebo je taky na nule váží, jasně. Jako můžete vidět, jasně. Dobře, až já odkážu a víte, až aspoň já a další váží máme více, že se kouhne, ale jenomže váží, jasně. Jenomže vyjáří, protože na té čiliště také jedničku, tak získá pouze někouky. A asi to až je to přece jasný, protože Hugo neměl, protože Hugo nemá ani jednu kouku. Tam on získá od mě a otevřel jednu kouku a celkově dvě kouky váš, jasně. A tak on zkušel, jenom otevři pole, kde se zase na molné pole, kde tam váš, že si získá ty kouky. A teď hraň Hugo váš, jasně. Ten zavníče jáří. Mě ale neprází, protože si to jíš na tom samém místě jako já. A však jsem se musel však zastavit, protože víte, že se drásí ten důvěry. A Yoshi mu váží mý, a Yoshi mu váží jasně sebe, 5 korun váží jasně. Jasně, no, Yoshi mu však váží jasně sebe, jasně váží 10 korun. A 10 korun se učil jasně, jenomže pak on se zase na třeba boli, kde ty žikonky ztratil. Jediná potěž žijáčů mi nikdy. A samé hemu váží jasně. Dobře, Aží, když se takový minigame jasně, až jak vidíte, vyvíjá, vybral se tento minigame váš jasný. Tento minigame váš jasný, určitě váš jasný, že jako zvládneme, to jako jasně, že ano. Sam je Hemgu, to všichni vidíme, a tento minigame váš jasně jdeme hrát, no, jasně, až, že ano. Dobře, Aží, jasný. Dobře, víte, že Hemgu je prostě sám. Dobře, Aží. Minigame váží se, jak víte, odstartoval a teďka jestli se mi to jenom povede. Dobře, Aží. Jasně, Aží. Víte, že tady je to minigame váží. Jasně, dobře, Aží. Jasně. Aby jsem to já vydržel, Aží. Jak váží, víte, že Yoshi, víte, Aží, že Yoshi, víte, že jsi něco, víte, že Yoshi někam napojil a už není, Aží. Zůstal, když jsem pouze já a Daimon, Aží. Jestli my to oba dva vydržíme, bude se vydržet aspoň jeden, buď já nebo Daimon Snow, ale vydržet nakonec oba dva. Takže tento minigame vyhrál já, Daimon a Yoshi. Když se pohledáš však, když si Yoshi se do té skupy počítal, i on se počítal taky. Takže tento minigame vyhrál Kvito, Yoshi a Daimon. A ti a já, Kvito a Daimon, já, Yoshi a Daimon si jistě se komune. A teďka vyváží, že máme ještě 30. když se vítá, že si vyváží asi za mě 30. druhý tun, podle když má do svého sence, když se vyváží vítá, že ještě si tam je 30. druhý tun, ještě vyváží si vítá, už to nevím, jestli za tento tun, a až vítá, že hru, když je minigame, který vítá, že jestli ještě na konci tunu váží jasně, je jedno si je to čtyřiáčím, nebo jedno, nebo dohadováčem, nebo já a držiáčům minigame, podle toho, jaké budu všichni jako váš, no vítá, že bude jak to váží. Víte, až já prostě na konci tohoto turnu dvou ten minigame váží jasně, tak prostě váží vypínám kamu, když se s vámi loučím, rozlučím a vypnu kamu váží jasně. Jinak váží, konečně použiju šuty váží. Yoshi a Hemgu, když mám se mu kone, ale prostě, že se to váží, já na ně použiju šuty váží jasně. A oni prostě váží jasně, přijde o polovinu polu kone. Ale však jenom, že víte, že oni si se přijde o polovinu kone, ale já si, ale však oni kone jako ne, kone od nich nezískal. Duelový bombu. A jejda. Teď ještě to, ale to mi scházelo. Já Yoshi a ten však vám na mě za duelový bombu. To mi ještě scházelo. A můžu, a to je asi, a taky však váží. Protože mohl tady bombu schápadnout. Protože víte, váží. Hemu bylo. Protože ještě mu. Když mu, protože ještě mu. Mu na dvou kostka váží, jestli je. Mohlo padnout, víte, váží, mohla padnout. Jednička. Tak však byl už u mě, protože u mě byl bombu. Tak víte, že to umíte, že to uměl, s tím jako bude hrát. Ale protože mám více lidiček, než
protože když si říkáš, že ostatní tak odhazovali mě, vráží, když je druhý lidi a zase tento minky. A to, že, protože tento druhý minky váže si, ještě neznáte, ten druhý minky se tebe odemkl, tak o tuto minky má vysvětlit. Váží mi. Podle toho váží, jasně, jaký literáří já má hrát žbalbu. Tak jeho úkole váží jasně, zničí veškeré balonky, váží všechny veškeré balonky, podle toho, jaké balvy váží jasně. Váží, aby víte, váží zlize všechny modré balonky a když červené nějaké zůstaly. Pozor váží, může se stát váží, že já můžu zničit všechny červené žluté balonky, protože víte, váží já zkaším a další je víte, váží jako čtvrtýdáš a čtvrtýdáš je ve žluté balvě, tak může se stát, že můžu zničit všechny veškeré žluté balonky, váží jasně. Všechny jako můžu zničit všechny žluté balonky, ale já to říkám, že to se pozor nesmí stát. Ovládání, výtráží, naplní dým, plný dáváte, aby výtráží, jezdíte naplní, plný jezdíte tlačítkem, či jezdíte, když mačkáte tlačítko číslo 2 a zatáčíte až nějaká není ovládače a jedničko bez výtráží, jasně. Nebo jedička váží, jsem zjistil, po lampama psalo, že to je zpátečka. Po jedničko váží, že se jedí z dítě zase po zpátku váží, no jasně, že tam něco takového napsaného. Dobře váží, není začal. A hlídejme, aby všechny ty balonky byly pryč váží, jasně. Dobře váží, to taky asi váží jdu udělat. Dobře váží. Jo váží, jasně. Tak tady modlý balonek ještě, tento modlý balonek zmizí a už tento mě váží se již vydělal, já výborně váží. To se mi dovedlo. Tento mi je ve dvou a dvou hráči dáří. Hráči si větší zase dva věkní výšel, hráči si něčí balonky, tam si hráči něčí balonky, víte, že si šel, bavíš babu balonku, již podle toho, v jakém jsou týmu váš, jasně, a je modý a černý tým. Takže když víte, že se již hrát takový minigy, jako jsem hrál teďka, tak víte, že jsou pouze červené a modé balonky. Žádný, váží jasně. Prostě víte, že když je takový milý váš jistý, že ve dva dvou tak víte, že jsou tam modré balonky, již pouze modrý a černý bába váží. Ano, jasně. Žádný balonky jiný bába nejsou. No dobře, takže když ten důl milý game váží, jasně, když jsem víte, že jsem teďka váš jistý, že důl milý game váží, a když si oším, a jak můžete, když se ten důl milý game váží, jsi vyhrál já. A potom odejší. A potom Joši vyváž, přijde již o nějaký kopu, nevím si to hladit, já se bol tento tak váží. A Joši přijde o 10 kounek váží, jasně. Takže může to být i tento tak váží, jestli když vyhraje jáš, když ten druhý mi nevyhraje jáš, který nebyl, který váží ten druhý mluvil doma, jestli váží, jako ten druhý, zase ten další jáš váží, tak se ho chytil váží, jestli ho bude chytit, když bylo doma. Není tak, že já, když víte, já vidíte, jestli Joši již teď se mu hádli, když druhý mluvím, ale však je to na všem poli, když je konky sletil. A teďka váží, jestli, hej, moc. Dokonce, jak vidíte, padla desítka. A dokonce i on se vlastně již na černém poli, kde tři kounky ztratil. A teď bude hrát, a teď již je váš jasně bude hrát Hemgu. Hemgu zlá pozor toho nádo. Naštěstí váží mě to dokonce. Dokonce má však smůlu, nedostane jedičku. Prostě Hemgu váš jasně to dokonce hodí, prostě nastává, jasně. A jak víte, Hemgu vypadá trojka a chudáček dokonce letí nastává, jasně. Letí nastává tady té lokace. A mu se zase na modem poli, kde drží kolonky získává, jasně. No a bude minigame. Jenomže sám bude Hemgu váží, jenomže váží. Když víte, že tam to tun váží, jasně, jste mohli vidět. Když všechny hráči váží, jasně, včetně Hemgu a přistáhne na modých polích, kde ztratí drží kolonky. A potom váží, sám je Hemgu váží, jasně. A my to váží, aby vítáží, jsme to, avšak vítáží ten když tomto mi když to mi dělá, že si však jako jasně šapavíme. Jestli jako si mi jako aby jsme tento mi že si vyhráli, no nic dáš, když tam je Hemku, zvolí se do toho, tento mi však jasně dělá, že si dáme, no to jako jasně až, ano. Dobře jáží, jasně, tak ještě tento mi a prostě končí. A vidíte, že Hemku je sám. 3, 2, 1, stát. Jdeme na tento mi dělá, jasně. Půl minuty to všichni musí přežít, až jasně. No aspoň někdo váží, to musí přežít. Jasně, až abych já jenom získal 10 kounek, když abych já jenom získal 10 kounek, až jasně. Dobře, a potom už sezona, já jsem přišel jeden balonek, až jasně. Dobře, až jasně. Dobře, aby se mi to povedlo. Teď už přišel o jeden balonek i Joši váží. Hemgu, již Diamond má zvládli dvě balonky, jinak váží, tento minigame se mi již vyhrál, já, Joši a Diamond.
Výborně vážení. Jasně. No, to vážení, a já se vážím, že jsem rozhodl, ale já si vážím, že jsem konečně s váma rozhodl. Vážení, děkuji, že jste již se mnou, že jste to video, že to bylo docela zajímavé video, žádno váží, a obzvlášť jak víte, váží, dokonce já jsem již jak já váží, jsem musel vydržet ty důvody někdy, kde víte, váží mě, jak já to někde mě objevují, někde nevolali, takže když důvodí, mama jako mě chytl, váží, jasně. No váží, jak já už s vámi dneska loučím, když jak váží, dneska s vámi loučím, váží, jasně. Váží, já se s vámi loučím a příští mi jdou váží, že tohle to hrajeme, váží, že tohle to celkem čo hrajeme. Každopádně váží, já už s vámi nebudu povídat, váží. Já se s vámi loučím, váží. Já se s vámi loučím a příští mi jdou opět se mnou, kdy tohle to hrajeme, že hrajeme, na skránou. Kolo nebo ještě víte až víte až ještě víte až jako ještě na skvělou, víte ještě ne, víte až, já to řeknu ještě jednou, víte až, příští video, již se mnou, kdy tak dojeme celkou ještě jako dvou lokaci, váží jasně, až do konce, tady až i 50. Tu váží jasně, na skvělou.